Tipy nemocných lidí. Co tam máme na tom internetu? Tak, kravina. Ty pičo, nová hra. Ještě jsem si rozbil hrnek. Fakt tady, nová hra. Tak jdeme hrát. Jdeme si kouknu na toho mýho syna. Jako dělá si ze mě prdel? Ty nejdeš do školy, nebo co? Okamžitě se sebera, táhni do té školy! Aky, já jsem měl špatný zle. A bolí mi břicho, ale utrudí a dostávám křeče do břicha. Já nesmím jít do té školy, prosím, zůstaň mě aspoň doma. Aspoň dneska, prosím. Do té školy ty ale půjdeš! Mě to nezajímá, že tě bolí bříško. Prostě mě, když bylo jako tobě, tak prostě do té školy jsem chodil, i kdyby se měl zdechnout. Seber se, vem si tašku a táhni. Tati, já nemůžu sotva chodit a já mám i nohu i zlomenou, já nemůžu ani postavit se. Prostě mě to, já nemůžu se postavit. Tak si teda vyhrál, no. Dneska jsi doma. Zítra jdeš do školy, ti to jasný? Tak děkuju, Tadjudo. Moc děkuju. A konečně, že táta teď odešel a teď si jdu dát můj oblíbený protein. Protein! A teď si jdu zahrát. Jo! Tak na to si musím zakouřit. Tady to mi dělá dobře. Já umřu asi. Pane doktore, jo, tak žádný alkohol, jo? Jo, dobře, jo, napředanou, kašu na něj, jdeme krastat, jo. Tak to má být, aspoň se mi uleví. Zapomeňte dát like a odběr a sdílení a zvoneček taky. A tohle je konec videa. Tak se mějte pěkně a zdar.